Tak my vás zdravíme, posluchače Rádia Svobodný vysílač, studio Morava Radek, a budeme dneska komunikovat s Ebe Olie. Dneska je 29. března roku 23. Komunikovali jsme naposled někdy před měsícem, a takže jsme si říkali, že dneska budeme komunikovat. Ještě vám musím říct, že Iva tady včera oslavila narozeniny. Ano, to můžu říct. Já vás zdravím, milí přátelé, ano, já jsem oslavila narozeniny a vlastně neoslavila. To bylo jenom takový prostě přes messengery, přes Facebook, že byla oslava. Ale jinak já ve skutečnosti jsem neoslavovala nějak, takže tak. Že včera byl velký den, a dneska prostě jsem zvědavý, jestli bude další den, a budeme komunikovat. Ano, budeme komunikovat. Tady je teda telepatický médium, určitě ano, ji znáte. Já, médium Ivanka Bodrázka, vítám vás, ano. A můžeme ve vyšších sférách. Spojení bude ve vyšších sférách určitě, takže tak. A už se těšíme, co Ebe Olie z 12. dimenze bude sdělovat. Ano. Tak a jdem na to. Dneska je teda 29. si napíšu. Vidíte, datu. Jak to letí ten život. Jo, hrozně. Ten čas a přitom je to furt stejný. No. Vlastně čas neexistuje. A přitom existuje. No. Neexistuje. Prostě čas je a tak irrelevantní. Jo. Takže tak my tě zdravíme, Ebe Olie. Takže. Ahoj. Aleluja, vítám vás všechny na celé matce Zemi, naší planetě. Jádro Země má bublinu. Tvoří se bublina v jádru Země, kde je dutá. A ta bublina v duté zemi praskne co nejdříve a může to vytvořit velmi těžké reakce pro multivesmír. Multivesmír je spjatý s vaší dutou zemí. A makrovesmír je spjatý s vaší druhou částí zemí, která je v jádru pevná. Ale vás nic není pevného v jádru, ale je to žhavá hmota, plazmatická, jádro žhne. Je to plazmatická hmota a tam to je pevný, ale tam je to makrovesmír, vlastně u vás uvnitř Země je makrovesmír, mikrovesmír. Ale je i kolem vás, kolem vaší Zemi. Je i kolem intergalaktických multivesmírů, je toto zaznamenáno. V určitých vzorcích kvadratu. Určitý vzorec má na makrovesmír, multivesmír, svůj kvadratický vzor, rec, který znázorňuje, je vesmírný řád. Vesmírný řád máte i vy stejný ve vaší paměti, protože i ve vás je multivesmír, makrovesmír a ten kód záznamu vaší vesmírné paměti je už dán dopředu. Kdy se narodíte, kdy odejde vaše tělo. To je vstup a odchod z těla do jiných dimenzí. To je makrovesmír, multivesmír a jiné dimenzionální, interdimenzionální sféry. Intergalaktické, ještě k tomu předpokládat, Olie, my lítáme s intergalaktickými vzorcemi naší lodi kolem vaší planety a snímáme tím, že naše intergalaktická rada v naší lodi, která nám dává záznamy z našich komputerů, nám určuje směr
a vývoj na vaší planetě. To Oli ještě nezdělit, ale i vše sdělit u naší lodi, ale vydává plazmu. Plazma, naše loď se zdokonaluje, jako vaše technologie, i naše se zdokonaluje. Ale my máme technologie na jiných prvkách, na jiných částicích, na jiných strukturách vývoje. Máme teleportační kanály a přes ty to funguje jinak než u vás na matce Zemi a ve vašich portálních kanálech. Ono, portální kanál je v lodi a portál je vesmírný. Intergalaktický portál máme i v lodi, ale vy máte multi intergalaktický portál kolem vaší země. Vaše země se obohacuje kyslíkem, ale vy ten kyslík velmi rychle ztrácíte, ubývá vám kyslík. Bude bílý kyslík, budete, to je Matrix část hra, vše dopředu dáno, ukázka jako groteska film. Pokud neuniknete z toho filmu, vždy musí dopadnout vše dobře, jako u vás ve filmu. Vždy nejmocnější se zachrání. Vy musíte prorazit tu bublinu, nejmocnější se zachrání. Probudit svůj mysl a svoji duši, své vědomí a uvidíte, jak vše půjde dál, jak je program to zavedl vesmírný. Všechno má svoje etapy. Musíte si dávat pozor na programy tady Matrix. Musíte to prorazit a uvidíte skutečný vesmír tam za vámi, za vámi. Daleko ve výšinách, v nebesích uvidíte skutečný vesmír. Ale nesmíte poslouchat své ego, své systémy, které jsou řízeny systémem, reptiliánskou agendou a všem Oli je sdělit, že ne všichni reptiliáni jsou zlí, ale všichni neodešli z vaší země. Oni jsou dobrý na technologie. Pokud ji dokážou využívat i u vás na zemi, nejsou zlí a nebojují. Ať tu jsou, je to určitá forma života z jiný dimenze, z jiný planety. Už tady byla dávno před vámi. My jsme vás nemohli dotvořit, protože nás vyhnat předem, protože jiná dimenze byla předtím. To bylo evoluce brontosauři, dinosauria u nás říkat, kot, už to je evoluce. Vás taky máte Čína, Afrika, Evropa, taky každý jiný obličej. Evoluce a klony a mutace. A ta mutace už šla od reptiliánská agenda po brontosauria dělat. Reptiliánská agenda. Byl výbuch jejich planeta. Osídlili vaši zem. Vytvořit brontosauria. Oni pod Atlantida byli založeni. Měli svoje záložní struktury, podzemní plány, plánky,
mnoho tunelů pod Atlantida, Antarktida a Arktida. Vše je propojeno i s Amerika. Všude jsou základny jejich. Některé jsou z části výbuchem plazmy zničeny. Z Orion rasa, který to zničili, reptiliánská agenda, oni nemají rádi, bojují spolu. A určitá část těchto struktur je zničena výbuchem. Plazma může vybuchnout i v naší lodi. Je to na všech možných frekvencích. Ty látky, je to frekvence, co se odehrávají v naší lodi i v nich pod povrchem, pod Antarktida, Atlantida, Arktida. Všude se toto vyvíjí. Všude tam jsou plány a plánky. Area 51 je vše spojencem. Tam je to velmi chráněné, tam se nic neděje. Tam to nesmí být pod zničením, protože se dá ještě začít nová vývojová etapa v Area 51, kdy složky reptiliánská agenda, jejich technologie začne vývoj opačným směrem programovat. Nesmí útočit proti lidstvu. Eliminace reptiliánská je v okamžiku i hned pryč. Ale dávají si na čas, který u nich tež neexistuje. Na planetě, ve vesmíru neexistuje čas. Takže ještě nějaký pakt vesmírně galakticko federální s vaší důstojností vědeckou vládní tady na Zemi. Je to dáno. Vy jste vůdci na vaši zemi. A musíte se také zamýšlet nad tím, že Ivana nemůže vše sdělit přes země. Sděluje Olie mnoho a tady toto je obklikou ve vzorcích nejasně dáno. Kvůli bezpečnosti. A Olie sdělit, pozor na slunce. Slunce je ve vývojové fázi, která fotony nekontroluje. Jsou nekontrolovatelné fotony. Vaše technologie na to nemá. Vaše vesmírná NASA nemá na to technologie, aby zastavila fotony zářící ze slunce. Nedokáže zmagnetizovat úder zpět, aby se vrátily zpět fotony. Jsou bezradní. Slunce je obr pro vaši zemi. A slunce je studené, velmi studené, ale velmi nebezpečné, pokud nejsou vyvíjeny nějaké experimenty do vesmíru. Slunce zachytí jakýkoliv experiment, škodí jakýkoliv částice ve vesmíru pro slunce. Slunce patří do vaší galaxie, je ve vaší sféře. Sluneční systém, slunce je vaše. Ale vy ho ničíte, vy ničíte ho. Ničíte ho, obývá vám kyslík. Proč vám obývá kyslík, ale to má i vliv na slunce.
Slunce to vrací, země a matka vám vrací údery potom, protože vysíláte mnoho, mnoho metanu do ovzduší. Metan, mnoho metan a gamma záření slunce vysílá na vaši zemi i fotony a to se odráží metan. Metan z fotony, to je srážení částic. Vznikne z toho neutrino a z té neutriny se vytvoří vakuum, který správně nemá být. A to vakuum musí prasknout. Ve vakuum nemůže být neutrina. Musí jít volně. Neutrina musí jít volně ve vesmíru a někam dopadnout. Ale u vás se tvoří vakuum od slunce. Vysíláte mnoho do atmosféry, moc škodlivých emisí, zbraní, chemických a biologických. A vidíte, že vaše část Matrix systém hologram, pro nás neexistuje Matrix, my neznáme Matrix. Ale u vás Matrix hologram, vidíte, že se z části rozpadá. Začínáte chápat určité věmy ve vaší mysli, která se musí uvolnit, aby to všechno pochopila. Pokud to pochopí, mysl je uvolněná. Musíte pochopit, že to, co bylo před vámi, byla utopie. Najednou jdete dál, už to není. A lidi umírali zbytečně. Ujezdili, ale je to jejich kód narození a úmrtí. Volná energie se dá využívat v prostoru, to víte. Nesmí být prostě hmota. A v prostoru neexistuje hmota. Ten časoprostor nemá hmotu. Ve vesmíru není hmota, jako si myslíte. Hmotu máte vy, vy máte fyzickou hmotu, ale vesmírná hmota je založena na černý díra, vás říkat. Černá díra. A to má hmotu, která dokáže pohltit veškerý multivesmír, dá se říct. Opravdu multivesmír, který i ve vás. Dokáže vás, mám vzít i duši. Černá hmota. Černá díra má hmotu, ano. Ale je to koloběh v rovnoběžníku ve spirále, která určí kvantový prostor a tam hmota neexistuje. Tak vás to pohltí. A je to na bázi taky foton, proton, neutron, neutrony a neutriny, když se srazí vše, ale neveme vám to duši, ne, to neveme, nevěřte všemu, co píšou někde, ale musíte pochopit, že neutriny máte v sobě, v buňkách. Vlastně, ve vás se vesmír. Neutriny se musíte považovat ve vašich buňkách, v každé buňce svého těla. A máte miliardu buněk. Přes miliardu buněk ve svém těle. Musíte neutriny neutralizovat. To je od slova neutrina, že? Neutralizovat. Vaše řeč lidská má svůj způsob na vzorec vesmírný, protože ve vás jsem vzorec, tak jste se naučili mluvit vesmírně. Vy máte vlastně vesmírnou řeč, Ulie sdělit. Pyramidy momentálně vysílají signál, který je určen pro zaniklou
zaniklou civilizovanou dimenzi, která není z vašeho světa. Ona zanikla rozpadem supernovy. Vznikla mléčná dráha, jiný proces a pyramidy a vše, ale mají novodobou civilizovanou dimenzi. Tato dimenze dokáže pomocí přenosem energií kvantových se dokázat vytvořit novou dimenzi. A to je velmi využívatelný i ve vašem světě. Musíte to jenom začít dělat. I ty neutriny z volnou energii se ve vás hemží jiným směrem. Pokud dáte příkaz mysli špatným směrem. Oni jdou jinak správným. Nesmí to být všechno jinak. Musí to být podle správného směru, podle u vás říkat ulita, podle spirála. Pak vše se bude obracet podle vesmírného plánu, jak má být. Nemusí se nic opravovat, bude znělit. Vy se musíte taky opravit a napravit. Přesto máte už od prvotce daný svůj kód umrtí a smrti i narození. A přesto vidíte, že i vy ve fyzickém těle musíte opravovat svoji část, svoji osu, úrovně. I ve vás je ta časová osa, ano. Že se musí opravovat a napravovat i ve vás. Všude ve směr kolem vás, vše se musí opravovat. Pokud ne, není to spravedlivé. Jedna část ve vás hyne. Tím pádem, a vy musíte jít dopředu. Vy jste dokonalé lidské bytosti, lidské duše, v domečku, v domě, kterým se říkáte chrám, fyzický chrám. Omega, alfa je ve vesmíru velmi, velmi uznávaná pro civilizaci Jahjel i Taigeta, rasa. Ano, Ivana se sejít z Taigeta, plejácká agenda. Jo, já bych vám chtěla něco říct teď, jo? Prostě jsem měla astrální zážitek s Taigetěnkami a byly tam dvě a jeden muž, dvě ženy. A oni řekli, dáme ti něco na hlavu, nějakou helmu. A řekli, teď se soustředí na srdce. Teď jsem se soustředila na srdce, viděla jsem najednou fialovo-růžovou nohu. A najednou mě začalo klepat srdce. A oni řekli, oni říkali, teď myslí na srdce, teď se soustředí na srdce. Klepalo mi. A v tu ránu mi tu helmu sundali a v tu dobu mi odklopila růžovo-fialová záře a ještě ke všemu byla žena z toho srdce. A oni říkali, že se dívali na orgány, já říkám, mám všechny orgány v pořádku a řekli, ne úplně. Ale že mě jedno jako pomůžou nebo něco mám, nemám asi v pořádku nebo nevím, když mám ochranu od Olijaho. Ale najednou se rozplynuli jako pára nad hrncem a teleportovali se. Krásné bytosti, opravdu. Já už jsem se sešla s více těch plejáckýma rasama. Více jich bylo, to byla jiný, ne Semjase, za Semjase jsem se ještě nesetkala, ale s jinýma, to byly jaký dva blondiáci, jednou jo, tím výtahem, jak jsem měla, to vibrovalo. A teďka tohle. A ještě řekli, oni byli prvně, ze začátku hrozně, jakoby zvláštně až zlí. Jo. A řekli, proč se nezabýváte chemickou vědou? A pak najednou byli dobrý. Jo? A pak mi ještě řekli, do srdce jsme ti dali moudrost.
A bohatilo mi to srdce blaženosti a moudrosti. Takže tak, to je Taigeta rasa. Hnědovlasá byla jedna, vlně ty vlasy, druhá byla trošku světlejší možná, pak muž jeden a ten odešel někam, dvíkam. Takže takhle to bylo nějaké místnosti, krajina krásná, všechno, ano, všechno prosklený, jo, a takhle. Takže zajímavá rasa, Taigetťani. Takže tak, a jdeme dál. To jsem chtěla říct jenom můj astrální zážitek, jak to bylo to zajímavý. Jo, zajímají se o výzkum, jsou to léčitelé a podobně prostě tak. No to zajímavý, opravdu. No jak se vypařil, jako prostě, jak se teleportoval, najednou jenom mlha a bude pryč, jo, mlha. Portálem se prostě teleportovali někom, jo. Z prostoru přímo, z toho, z té místnosti už byly pryč najednou. A takhle se můžou lidi ztratit třeba. Takhle i lidi prostě, takhle se objeví, najednou se ztratí, že? To je ono. Teleportace, to je potřeba využívat tu energii. Tak, jdeme dál. Nebo ty otázky? Nebo jsou teda dvě otázky. Takže zase scenárista Terminátoru 2, Peter Anthony Flynn, dal otázku. Šablony kruhu v obilí používáte ve svých počítačích? Tak znovu. Šablony kruhu v obilí používáte ve svých počítačích tónové zvuky ke generování vzorů posvátné geometrie pro šablony tepelných projekcí kruhů v obilí. Šablony jako, jo? No, to už je. Tak ještě jednou. Šablony kruhů v obilí používáte ve svých počítačích tónové zvuky ke generování vzorů posvátné geometrie pro šablony tepelných projekcí kruhů v obilí. Ano, vše už Olie sdělili i v předešlých sděleních. Ano, právě toto máme přes projekci v našem kvantovém počítači. A to právě dělá ty vzorce v polích. Šablony neexistují, ale vzorce existují. A šablony jsou pro nás netypický vzor, ale vzory máme geometrický a ty nám slouží pro prostor z naší lodě tepelný energii plazmatickou vytvořit ten obrazec pro vás, vy říkáte obrazce, ale pro nás je to tónové zvuky něco, taky tam bylo. Ale pro nás to je poselství pro vás a geometrický útvar, který se uděje u vás jednou na planetě Zemi, přitom už je to vtisnutý v okamžiku, se to děje. Ale vy to vidíte ve vašem prostoru trošku díl nebo dřív. Vy máte jiný čas. A zvuky, tóny zvuků jsou utlumující na jiných frekvencích zvuku. Hertz je netypický v tomto okruhu těchto vzorců. Nemůžeme říkat číslo hertz, protože to je na omdlení pro vás. Uvnitř se vyskytnou v tomto kruhu. To je poselství, a to je svátost a tam váš sluch je na jiný stabilitě vytvořen. Takže nemůže v těch obrazcích nic takto váš sluch zaznamenat. Je to pro vás těžké, pro váš sluch. Ne netypický herc v tomto poselstvím v daném kruhu, takže tak. Tak, a druhá otázka. Děkujeme, Ebeovi Olie. A druhá otázka. Jak vznikl pás asteroidů? Vyhodili reptiliáni do povětří planetu Maldek, což mělo za následek pás asteroidů?
Jak vznikl pás asteroidu? Vyhodili reptiliáni do povětří planetu Maldek, což mělo za následek pás asteroidů? Maldek u vás není znám na Zemi. Maldek je velmi malý planetární prostor, planetární systém. Maldek. Je to planetární systém, ne planeta. Maldek je systém, ne planeta. U vás asi se plete mnoho fyziku nebo tak astronom, ale je to malý planetární systém. A ano, zažilo to gamma záblesk, gamma záření z výbuchu supernov. A z volního vesmíru. A reptiliáni to udělali? Ne, reptiliáni neznát Maldek. Reptiliánská agenda je mimo Maldek, v jiné hvězdné soustavě. No, a to je není totožná z Maldek. Reptiliánský svět není totožně z Maldek. Vlastně více z vaší zemí. Je totožný reptiliánský svět. Mm-hmm. Maldek už jde mimo vás a reptiliánská agenda pozitivní už jela, je jinde, v jiném prostoru. V centrálním vyhaslým slunci, také z druhé strany pochází z vyhaslého slunce. Byl to výbuch, je to z planety ne Draconion, jak vy říkat, ale jinak. Je to Chamura pro nás, jejich název je Chamura. Tam odešli část dobrých reptiliánských agent. Lety negativní u vás jsou téměř jako lidé, jako vy. Vy taky nejste moc pozitivní. Musíte se probudit, abyste byli. A ty jsou u vás pod povrchem. Atlantida, Arktida a tak. A musí se hodně učit. Oni jsou primitivní rasa, ale technologicky dobrá na to, aby ovládala lidstvo. V nanotechnologiích a jiných věcech, ale dokáže se metamorfozovat. To vy nedokážete. Zase je to jiná rasa. Vy jste jiný, oni jsou jiný. Jiný planetární systém. Všechno má svůj význam ve vesmíru. Jak planety, jak vše. A vše je neurčité, protože vše plyne, ale ne časem, ale prostoročasem. Irrelevantně, zákonitě, kvantově, fyzikálně. Vše plyne. Mm-hmm. No, tak to. A chaos u vás na Zemi téměř pominul z jedné části a další nabyl. To je ta hra u vás Matrix. To je hra, jedna hra skončí, druhá hra začne. A teď jde o to, kdo koho chytne do pasti a kdo vyhraje. Vyhrajou ty nejlepší u vás. Ti, co se probudí a ví, ty jsou nejmudřejší, nejchytřejší na celém světě. Vás na planetě Zemi. A nemějte nikdy proti hráče. Buďte svý a sami. Mějte svoji hrdost. Každý jste jedinečný, individuální. Nemějte proti hráče. Nebo nevěnujte tomu pozornost. Vypněte prostředky, jako je televize, rádia, ale zapněte hlavně svůj
mozek, svoje vědomí, svoji duši, je srdce. To je velmi důležité pro vás ve vesmíru, abyste mohli postoupit dál do jiných sfér, až vaše tělo vás opustí. Průvodce je tím obeznámený, má smlouvy s Bohem a musíte si toho chránit a všimnout. No, ne, to je zajímavé. Ano, ano, jo. Takže. Ivana neustále bude ve spojení s Olie. Nikdy se neodloučíme. Pamatujte na to a vždy budete dostávat pravdivé informace. I když teď jsou třeba pro vás neopodstatněné, tak pro vás existuje budoucnost v této sféře a pak budou pravé. Ale pro nás je to tady a teď, už je to teď pravé. Tak Olie bude končit. No. Olie bude končit a brzy zase opět budeme ve spojení s Ivanou, bude Olie ve spojení. Budeme všichni nekonečně ve spojení. Takže děkujeme moc, ať se ještě děkujeme rozlučí. Děkujeme moc, ať se rozlučí. Ano, Olie. Končit. I jsme teď v jiném prostoru. Ne nad atmosférou vaši, ale úplně v jiném atmosférickým obloku. No, a co rozloučí? Takže Olie končit. Oh, jo, on vyjde. Končit a příště. Aleluja, o-o. Aleluja, o-o. Olie vás miluje. Je taky, a budeme se těšit na další kontakt. Pokud se vám, já to mám napsaný, víte, pokud se vám sdělení o Olie líbilo, můžete přispět jakoukoliv částku, prosím, pokud budete chtít. Budu moc ráda. Na můj účet 1100209033/0800. A na IBAN, jako IBAN ze zahraničí, tak to je IBAN CZ17 0800 0000 0011 0002 0 9033 BIC GIB ACZ PX. A do zprávy příjemce, prosím, napište Dan. Děkuji srdečně. Takže bylo to moc pěkný. A jinak budu mít svůj nový kanál, to jsem říkala minule, ale zatím ještě takhle pokračujem, ale i tak to budu mít na svém kanále. Takže se ke mně můžete podívat, mám svůj nový kanál a tak. A tak Ilona, já, všichni. Jo, všichni máme takže kanál. Tak a já taky to tam dávám. I pan Radek, jako v pohodě, takže... Ale já to tam většinou dávám trochu ze zpoždění. No, jak kdy. Takže bylo to moc pěkný. Ebe, Olie, děkujeme. A Ivě. Aleluja, o-o. Bylo to pěkný. Ano. A příště na viděnou a naslyšenou. Ahoj. Aleluja, o-o. Papa, aleluja, o-o. Vítáme vás. Tak já to vypínám a doufám, že se vám dnešní video bude líbit. Vítáme vás ahoj. Příště. Aleluja, o-o. Aleluja, o-o. Příště vás vítáme. Aleluja. A vypínám. Aleluja, o-o.